Zdar lidi, dneska budeme cvičit za pomocí TRX s vlastní vahou doma v domácích podmínkách naprosto bez problému, bez žádného dalšího potřebného vybavení. Bez všech různých okolek, nebudeme to protažovat, potřebujeme, aby ty bicepsy rostly pořádně na plný pecky, však to znáte. A nejlepší video na celém světě na vršek zad a spodek zad právě začíná. Budeme cvičit dva cviky na vršek zad a budeme cvičit dva cviky na spodek zad, což bychom vlastně teoreticky správně měli označit jako křídla latissimus dorsi. Úplně ten spodek zad, což jsou například vzpřímovače, což takhle většinou s klientama označují, to dneska cvičit nebudeme. Budeme se teda soustředit na vršek zad, což je mezilopatkové svalstvo, zapojíme trošičku zadní ramena, rombické svaly a trapézy a potom budou vlastně střed zad, řekněme, a to budou křídla, což je jeden z největších svalů na našem těle a bude dělat vlastně takový ten hlavní vzhled do strany a do hloubky. To znamená, budete vypadat pořádně, když před někým budete utíkat třeba zády nebo něco takového. Každopádně, základní pohyby jsou vlastně vždycky přítahy směrem k tělu, jako by kdybyste něco chtěli vzít před sebou a přitáhnout to sem. Většinou, když máme činky, tak to děláme tak, že se předkloníme nebo něco tak, chytneme se za něco a přitahujeme. Tentokrát se vlastně za pomocí TRX něčeho chytneme a my se budeme přitahovat k tomu. Na tom je to celé založené a vlastně bude to ku podivu velmi dobrý. Vyzkoušel jsem si to teďka nedávno několikrát, abych měl pořádné zkušenosti a mohl vám předat různé fintičky. A musím říct, že to bylo překvapivě celkem v pohodě. Takže pokud chcete TRX, můžete najít u mého partnera fubo.cz nebo někde, kdekoliv budete chtít. To je samozřejmě na vás. Jdeme na první cvik. První cvik budou TRX přítahy na mezilopatkové svaly, nejzákladnější, nejklasičtější varianta, kterou můžeme najít. TRX si umístíme přibližně do půl metru od země, chytneme se nad hmatem držadel a uděláme pár kroků vzad. Stojíme rovně, nejsme nijak ohnutí, tohle to vlastně víceméně budeme dělat u všech čtyř cyklů. Začneme v pozici kontrakce, tím zjistíme, zda jsme se postavili do správné vzdálenosti. Lokty jsou přibližně v 60 stupních od těla a v tyhle pozici zůstanou. S nádechem začneme klesat směrem dozadu do maximálního protažení, kde mezilopatkový svaly protáhneme a na moment tam zůstaneme. Potom pohyb vlastně obrátíme a s výdechem se hlavně za pomocí mezilopatkových svalů a nakonec i za pomocí rukou přitáhneme zpátky do původní polohy, kde dáme velký důraz na kontrakci. Opakujeme to podle počtu požadovaných opakování a pokud si například TRX umístíme malinko výš od země, nebo například pokrčíme nohy, že si malinko podřepneme, případně stojíme jednou nohou více vzadu a jednou nohou více vepředu, pohyb si tím ulehčíme. A taky samozřejmě všechno tohle platí i naopak. Dávejte opravdu důraz na to, abyste cvik vykonávali pomalu a kontrolovaně, protože přeci jen není to srovnatelný úplně, dá se říct, nějakou velkou těžkou váhou, jako jsou přítahy oboruční činky v předklonu, kde si dáme třeba 150 kg. A tím pádem, když nemáme takovou možnost váhy, musíme cvik zpomalit a opravdu se pekelně soustředit na to procítění, což je vlastně klíč u tohohle z toho TRX. Samozřejmě, když budeme posilovat vršek zad, budeme vyšpulovat hrudník, budeme mít pevnější a stabilnější střed těla, na to všechno se musíme soustředit. A kromě toho, že budeme teda posilovat mezilopatkový svaly a všechny tyhle svaly okolo, bude nám to pomáhat kromě výkonu i v lepším držení těla. Kdo by to nechtěl? Jdeme na druhý cvik, což budou vlastně takový rozpažovačky za pomocí TRX. Budeme cílit na mezilopatkové svalstvo a pěkně, což je velmi dobrý bonus, protože spousta lidí to má slabý, zapojíme i zadní část našich ramen. Takže s tím počítejte. Postavíme se, zase si dáme to TRX do úrovně, jak budeme potřebovat, uděláme pár kroků dozadu. Tentokrát doporučuji, že je to velmi těžký cvik, tak doporučuji postavit se malinko blíž. To znamená, že v ty kontrakci, kde budeme štelovat tu správnou vzdálenost, budeme stát malinko narovnanější, téměř rovné pozici. Uvidíte sami, že je to docela makačka tenhle ten cvik. Začneme teda v kontrakci, což jsou vlastně roztažené ruce směrem od sebe a budeme mít dlaně směrem před sebe. Dlaně budou vlastně směřovat před sebe neustále, protože tím pádem budeme mít externí vytočení v ramenou, což je správné vytočení, které chceme pro zdravá ramena. S nádechem začneme klesat směrem dolů do maximálního protažení a potom pohyb otočíme a s výdechem se vrátíme zpátky za pomocí mezilopatkových svalů a nakonec vlastně i pomocí rukou. Dáme důraz na kontrakci mezilopatkového svalstva i ramen a po cestě nahoru se snažíme opravdu celou dobu vytáčet ruce tlak, aby ty dlaně směřovaly dopředu, na to nezapomínejte. Opakujeme to podle počtu požadovaných opakování a dáme pekelný důraz na to, aby jsme vyčerpali.
trénovali svaly. Doporučuji okolo 8 až 12 opakování, pěkný, pomalý, kontrolovaný tempo. Jdeme na křídla. Křídla, jak jsem již říkal, jsou velmi pěkný, důležitý a často špatně procítitelný sval na našem těle. Zkuste teda TRX, pokud nemáte hrazdy a pokud nemáte činky. Není to vůbec žádný problém a věřím, že se vám podaří tuhle část vašich zad vyčerpat taky, pokud se budete snažit. Pěkný, pomalý, kontrolovaný tempo, dávat důraz na zatnutí, dávat důraz, to je profesionální typ ode mě, na vyšpolení hrudníku, což třeba například není úplně nejlepší držení těla, ale pomůže vám to ty křídla zapojit, že čím víc vyšpolíte hrudník, tím lepší budete mít možnost kontrakce v ty maximální kontrakci a oceníte to. Věřte mi, vyzkoušete to, sakra, nehadejte se mnou vůbec. Takže TRX-ko máme půl metru od země, chytneme se nad matem, uděláme pár kroků dozadu, stojíme rovně, nejsme nějak ohlí, začneme v pozici kontrakce, zase pořád stejně, tím zjistíme, zda jsme se postavili správně. Lokty jsou přibližně v 30 stupních od těla, to znamená, dá se říct, že jsou víceméně u těla. Pokud tě budeme dávat hodně od těla, budeme spíše zaměřovat ten vršek zad a to tentokrát nechceme. Ne, že by to bylo špatný, ale prostě zacílíme na jinou část našich zad, chceme tentokrát křídla a to jsou teda lokty spíše víc u těla. Po celou dobu se ty lokty snažte tlačit směrem chodidlům, to znamená dolů k zemi a dlaně budeme vytáčet ke stropu, jo, to je ten malinko takový rozdíl. S nádechem začneme klesat směrem dozadu do maximálního protažení, tam křídla protáhneme, na moment tam zůstaneme a potom pohyb s výdechem obrátíme a za pomocí křídel a nakonec i za pomocí rukou se přitáhneme do původní polohy, malinko vyšpolíme hrudník a tam dáme důraz na pořádnou kontrakci. Opakujeme to podle počtu požadovaných opakování a zase platí fintičky v tom, že pokud se postavíme malinko jinak, roztáhneme nohy, přidřepneme si, tak si ten pohyb vlastně stížíme, anebo pokud si do toho malinko více lehneme, tím pádem si ten pohyb zase stížíme, takže vyberte si, co budete potřebovat, snažte se tak, abyste opravdu zacílili a vyčerpali sval a opakujte podle počtu požadovaných opakování. Ať to roste. Poslední, čtvrtý cvik na naše křídla. Jsou takový simulovaný schyby. Samozřejmě nebude to úplně přímo schyb, ale můžeme to zkusit pojmenovat jako TRX schyby. TRX si umístíme malinko výš od země, protože si potřebujeme přidřepnout a budeme se snažit přitahovat jakoby víc směrem nahoru. To znamená, že se zase chytneme nad matem, uděláme pár kroků vzad. Náš postoj se potom podobá takovému polovičnímu dřepu. Nebudeme nijak v zádech ohnutí. Začneme v pozici kontrakce, tím zase zjistíme, jestli jsme se postavili do správné vzdálenosti. Lokty jsou u těla v 30 stupních, stejně jako u předchozího cviku na křídla. Po celou dobu se ty lokty zase snažte tlačit směrem k tělu a dolů. Dlaň je vytočená směrem k zemi, tentokrát, abychom si to malinko pozměnili. S nádechem začneme klesat směrem dolů, dozadu, do maximálního protažení, kde křídla a svaly protáhneme, myslete na ten vyšpulený hrudník a na moment tam klidně zůstaneme tím, čímž si to stížíme. Pohyb potom obrátíme, s výdechem se hlavně za pomocí křídel, nakonec i rukou, přitáhneme zpátky do původní polohy, kde dáme velký důraz na kontrakci. Pořád to opakuju lidi, ale nedělám to ze srandy. Jak říkám, může vám to všechno přijít divný, může vám to všechno přijít, že vlastně děláte takový zvláštní pohyby a vůbec nic necítíte. Je to vlastně opravdu o tom, že se musíte vystavit, vyšpulit a dostat do ty polohy, kde opravdu zatnete, napnete a dostanete do pohybu ten sval. To znamená, u křídel mě osobně velmi pomáhá vyšpulovat hrudník, soustředit se vlastně na lokty, jo, vynechat biceps z pohybu, žádný takovýhle přitahování, ale vlastně lokty od těla, tím pádem protáhnete křídla a pořádně potom zatnout pomyslně, jako bychom si vždycky chtěli tlesknout lokty za zády. To by bylo všechno, pořádně to rozsekejte a uvidíme se u nějakého dalšího videa. Pokud znáte perfektní cviky na křídla nebo vršek zad, napište to dolů do komentářů, klidně přidejte nějaký odkazy, ať se na to lidi zase můžou podívat. A pokud byste chtěli poradit s jídelníčkem, tréninkovým plánem, cvičit doma ve fitku, kdekoliv budete chtít, alešlamka.cz/online-trenér, zvu vás na VIPčka, zvu vás na fitness.dk, hadry, suplementy na pořádný výkony a bicáky. Mějte se parádně a uvidíme se zase u nějakého dalšího videa. Nezapomeňte poslat like, napište mě do komentářů, co se vám líbilo a já odsaď padám. Jdu bombit, hele, svaly nepočkej, musíme se snažit. Like a superhuman, ahoj.